Tak zdar, já tě vítám u nového videa. A dneska to bude netradičné znova video. Bude to z mojou guličkovku. Sice je menší, ale nevazí. Na video nikdy nevěš. Na video nikdy nevěš, no. Ver. Tomu ale... Hazíme guličky a jdeme vám ukázat, jak to se dělá, ok? Jump it in. Jdeme vám ukázat, jak to střílá. Tak, tak, pod se mnou. Let's go. Jdeme rush. Tak to za chvilku to uvidíte, jak to střílá. Tento je taká mini rush. Načkajte. Ono to střílí. Za 3, 2, 1. Teď. Ale dobrý. A keby se vám náhodou takto zasekla nějak gulička. Stačí vrůbit. Vytrepete ji umorně. Musím umět vestel to, lebo s tímto se mi normálně, že do prkínka. Já si pro další počkejte. Tak. Fire in the hole! Fire in the hole! No a... Takže já vám dám takto nějak. Takže mám takhle... Ukážem vám jak to střílá. Jak se slaky! Nevím, že se rozbije. Motion. Ale ne. Jdeme znovu střílet. Tentokrát doufám trefím to psa. Co to do... Prdá byla! A ten. Hej. Ale zase. Jde vás střílat. Střelíme to v táčka. Počkej, jdeš v táčku, puťa, puťa. Toč. Ha, ha, ha. Počkejte, ukájte se. Pojde střelit. Hejna. Do prdele, dobré já. Easy to činí. No. Easy to činí s guličkovkou. No.
Jo. No, já se s tebou loučím, čus. Ne, za 5 minut. No a já se s tebou loučím a čus!